12. a 13. října se v areálu kořimských chovatelů na otevřené ulici uskutečnila podzimní výstava domácího zvířectva. Areál byl tradičně pěkně vyzdoben nejen podzimními květinami, hýřícími barvami, ale i velkými pěknými dýněmi. Vystavovány byly tradiční králíci, holuby a domácí drůbež. Letošní výstava byla hojně navštívena příchozími návštěvníky nejen v sobotu, ale i v neděli. To sem ve větší míře zamířili dospěláci s dětmi, jejich nadšení a zvědavost nám velmi zpříjemnili zdejší dokumentaci. Výstavu obeslali organizace Svazu chovatelů z Tišnova, Brna Jehnic, Rájce Jestřebí, Olešnice, ale i další jednotliví chovatelé z blízkého i vzdáleného okolí. Záštitu nad výstavou měl opět kořimský starosta Drago Sukalovský. Toho jsme zde však nezastihli. Expozici králíků garantovali inženýr Tomáš Ondrouch, Jan Komůrka a Matěj Rendlinger. Posouzení provedli Tomáš Červinka, Petr Přikryl a Josef Šitár. Vystavován zde byl jeden belgický obr divoce zbarvený Lukáše Navrátila, čtyři němečtí obrovití strakáči černí byli od Jana Komůrka a pět mladého chovatele Františka Tulise. Byli zde čtyři francouzští berani modří Stanislava Zouhara, dva francouzští berani divocí strakáči, divoci zbarvení, čtyři žlutí a čtyři velcí světlí stříbřití Františka Odehnala. Miroslav Vlk vystavoval šest velkých světlých stříbřitých. Čtyři činčily velké vystavoval inženýr Zdeněk Koláček. Tři vídeňské bílé vystavoval Jaroslav Sedláček. Jednoho vídeňského šedého zde měl Ivo Drobilič. Čtyři české albíny zde měl Miloslav Kellner. Tři novozélandské červené zde vystavoval Jiří Procházka. Pět novozélandských bílých vystavovala inženýrka Dagmar Malá. Jeden burgundský byl inženýra Karla Strouhala. Dva kaliforští černí byli z chovu Karla Krahule a tři z chovu Lukáše Navrátila. Milan Ondrouch zde vystavoval osm zemplínských, dva zde měl Tomáš Ondrouch. Dále zde byli čtyři čeští strakáči černí Pavla Klimeše, dalších pět bylo z chovu Ladislava Motouška. Čtyři havrany byli Lubomíra Pokorného, tři malí berani černí byli Jiřího Procházky. Jeden malý beran divoce zbarvený byl Barbory Drobiličové, dva byli Miloslava Procházky. Jiřího Procházky byl jeden strakáč divoce zbarvený, jeden železitý byl Barbory Drobiličové. Pavel Křehlík vystavoval čtyři české červené, jednoho stříbřitého malého vystavoval Ivo Drobilič a další tři byli Pavla Maláška. Pět jich měl František Matoušek. Devět stříslovitých černých byli mladého chovatele Pavla Tulise, čtyři ruské černé zde vystavoval Dušan Brodecký. Čtyři zakreslé berany divoce zbarvené zde měl mladý chovatel Matěj Hanšuch. Tři zakreslé barevné bílo-pesíkaté černé vystavovala inženýrka Dagmar Malá. Deset bogotských bílých vystavoval Libor Reidlinger. Tři kastorexy zde měl inženýr Jiří Bareš. A čtyři angory bílé, červenooké vystavoval Tomáš Hančuch. Tady na Ostrovačice a tam je to. No, taky naložíš taky moje, to není problém. Uvidíme, že tady.
Ne, pojď. Zase čím víc míst, víš, jak to je, tak to bude musíte zase a líbí se ti? Jo, líbí. Hodně se ti líbí? Je ušatej, že? No. Já když jsem byl o něco větší jak ty, tak tady měla babička domeček, tak měla králíky, slepičky, tak jsme to chodili krmit. No, líbí se ti to? Se ti ptát? Moc? Tak jsem tady potkal několik dívenek, jak se bych zeptal, co se vám holky líbilo nejvíc tady na té výstavě? Chlupatí králíci. Tady tyhle ctí? Tam ti víc vzad. No. Jo, a jsou hodně chlupatí. Jo. A máte doma nějaký zvířátko nebo něco? Jo, hodně králíky. Jo. Máte králíky? Jo. A co ještě? Pak už nic. Kočku ještě. Jo, ještě. A potom jo. Ty máš aj želvu. Šerpelky. Takže chlupatí králíci se vám líbili. Šerpelky. Tak jo, tak já se jdu na ně podívat. Tak díky. Takže tady máme další návštěvu. Vy jste odkud? Vy jste z Kuřima? Nebo? Vy jste až z Prahy. Tak to jste kvůli tady té výstavě jeli do Kuřima? Nebo? Ne, já jsem jel za kamarádku. A jo. Já jsem tam vytáhla sem. Takže spokojení. Ano, líbí se nám tady moc. Jo. Takže co se vám líbí nejvíc? Asi tady ti velcí králíci. Já mám totiž doma zakreslí, a ti jsou menší, takže... Jo? A ještě něco jiného máte doma? To je všechno. Jo. Takže až z Prahy. Až z Prahy. Tak, to je dobře. Tak děkuji za rozhovor. Máte se, český den. V expozici drůbeže byli garanti Zdeněk Poltín a Miroslav Ondrouch. Posouzení provedli inženýrka Iveta Prombergrová, Roman Morávek a Marian Lipovský. A co se ti líbí nejvíc tady takhle? No, tady. Husi, jo? A jsou veliký, jo? A máte doma nějaký zvířátka? Jo, Alinku a psa. A Alinka je co? To je... Želvička. A pejska máte ještě? Jo. A máš je rád? Jo. Pár husí landerských vystavoval Zdeněk Dvořák, pár kachen ruánských anglických vystavovali inženýrka Iveta Prombergrová, dvě kachny saské vystavoval Zdeněk Dvořák, dvě kachny čárkované Jaroslav Baka. Tři hempšírky, měděné, červené, vystavoval inženýr Jiří Bareš, tři vlašky korotví měl Jan Malý, tři stříbrné zbarvené byly pana Matouška, tři šumavanky zdrobnělé, zlaté, stříkané byly Invity Prombergrové, stejně jako tři bílefilčské zdrobnělé, rudobarevné, hnědoprsé. Šest hempšírek zdrobnělých, měděných, červených bylo Martina Hřebce, pět Jaroslava Sedláčka a tři Jiřího Tenory. Šest vlsumek zdrobnělých, rezavě skorobtvých vystavoval Jaroslav Baka, pět Jiří Procházka. Tři viandotky zdrobnělé bílé vystavoval Matěj Hančuch, devět černých a šest tmavě vlnitých měl Jaroslav Baka, šest antwerpských vousáčů křepelčích patřilo Zdeňku Foltínovi, tři batmanky černé Jaroslavu Bakovi, který zde opět získal pohár. Tři japonky čabo černé, bílé, skvrnité vystavoval Matěj Hančuch.
tam někde. Když se podívat, je tam někde krokodýl. V expozici holubů byly garanty expozice Zdeněk Cibulka a Otakar Konečný. Posouzení provedli inženýr Petr Gajda, Evžen Gaš a Jiří Popelek. Dva Texany vystavoval Pavel Malášek, čtyři moravské pštrosy modré bez pruhé vystavoval pan Matoušek, čtyři modré karpaté, čtyři stříbrné a čtyři žluté Josef Oceleník. Pět práchenských káníků černých, pět černých bělocacích, pět červených, pět modrých bezpruhých, čtyři modré černopruhé, pět modrých karpatých a pět žlutých vystavoval Gustav Král. Osm rysů vystavoval Zdeněk Cibulka. Tři německé výstavní vystavoval Josef Pavlíček. Pět bílých vystavoval Ladislav Střešňák. Čtyři benešovské holuby žluté zde měl Josef Oceleník. Tři kariéry a čtyři dragouny Josef Pavlíček. Pět moravských bagret vystavoval Otakar Konečný. Šest Jaroslav Miller. Čtyři české bagrety byly Josefa Pavlíčka. Dva čeští staváci, černí, bělokoří, Josefa Oceleníka. Pět černých sedlatých, Jaroslava Baky, když za jeden obdržel pohár. Josef Oceleník zde měl také jednoho červeného bělokorého, pět modrých karpatých a dva modré sedlaté. Jaroslav Baka měl zde pět žlutých sedlatých, Josef Oceleník měl tři žluté sedlaté, Jan Malý měl čtyři slezské voláče červené bělouše, pan Procházka měl pět moravských moráků, Bartoloměj Vykoupil měl osm norimberských skřivanů karpatých, Zdeněk Koláček vystavoval pět českých čejek bez rousí, dva čeští boláci patřili Josefu Pavlíčkovi a tři kudrnáči Josefu Odehnalovi. Čestné ceny za svoje expozice obdrželi František Odehnal, Stanislav Zouhar, inženýr Zdeněk Koláček, Otakar Konečný, Jaroslav Sedláček, Jiří Procházka, inženýrka Dagmar Malá, inženýr Karel Strouhal, Miloslav Ondrouch, Pavel Klimeš, mladý chovatel Pavel Tulis, Libor Reilinger, Tomáš Hanšuch, Martin Hřebec, inženýrka Iveta Prombergerová, Jaroslav Baka, Jan Malý, Martin Hřebec, Matěj Hanšuch, Zdeněk Poltín, Josef Oceleník, Gustav Král, Zdeněk Cibulka, Ladislav Střešňák, Josef Pavlíček, Otakar Konečný, Zdeněk Koláček a Bartoloměj Vykoupil.